Vítejte u dalšího dílu podcastu Rodina cestuje. Tentokrát přijala pozvání moje kamarádka Lucka Břečková. Ahoj. Maminka 2, za chvíli 3 dětí, která stojí za projektem Lanza Life. Zprostředkovává rodinám pobyty a zážitky na Lanzarote. Tak Luci, řekneš nám, jak jste se k cestování dostali? Jo. Tak my jsme jakoby nejdřív necestovali vůbec. My jsme s Martinem oba z takových rodin, co prostě necestujou, takže to v nás bylo něco nového, ale vždycky nás to lákalo. A když jsme se dostali do bodu, kdy jsme si to nějak jako mohli dovolit, protože my jsme spolu od studentských let, kdy to prostě jakoby nešlo v naší situaci. A když jsme teda mohli, tak jsme vyrazili na naší první dovolenou. A bylo to úplně takový jako prozřený, jako najednou jako my můžeme cestovat, jako my jsme předtím si i říkali, že třeba jako ani nikdy nepojedeme k moři nebo tak, jo, to pro nás bylo úplně jako nepředstavitelné, že bychom někam vyrazili. A teď najednou jsme prostě řekli, že někam pojedeme a naplánovali jsme se sami, že pojedeme na Kanáry, protože nás to nějak jako lákalo. Přišla nám to jako taková prostě dobrá destinace, že nebylo to až zas tak daleko, zároveň už to bylo takový jako exotický. Takže jsme prostě řekli, že to jako zkusíme. A neměli jsme peníze na to, aby jsme jeli nějak jako s cestovkou nebo si nechali nějak pomoct, takže jsme to všechno zařazovali sami. A tím, jak jsme to jakoby neuměli vůbec, tak to bylo takový úplně jako šíleně náročný. Pro nás byla to jako velká věc. Já si pamatuju, já jsem si o tom psala jako knížku, kterou jsem pak Martinovi dala k Vánocům, jak jsme prostě jako plánovali dovolenou. Mělo to asi 150 stránek prostě. Jenom o tom, jak jsme plánovali dovolenou. No, na jakém ostrově jste byli a jak dlouho? Letěli jsme že na Tenerife a pak jsme přejížděli na La Palmu. Bylo to asi 16 dní, takže to bylo takový jako fakt pro nás jako obrovská věc. No a tam jsme zjistili, že to jde, že to ve finále ani není zas tak drahý a že to je prostě úplně jako nejvíc super, že jako svět není jenom tady prostě Česko, ale je to úplně jako všechno možný. Takže bylo zase to semínko nějaký cestovatelský vášně. Jo, úplně nás to jako hrozně nakoplo. Řekli jsme si, že jako to teda nějak zkusíme jako cestovat víc častěji, že to jako není zase takový jako něco nedostupný. Kam jste se vydali potom? No já ani nevím, co byla jako pak destinace, ale vlastně tady to ta první děvča byla v roce 2017 a během následujících 5 let jsme navštívili asi 17 zemí, že jsme se fakt nějaký jako opakovaně, že jsme se fakt snažili jako využít každou chvíli, kdy to šlo a peníze, co jsme prostě někam vyjet, tak nás to chytlo. No a začali jsme samozřejmě teda jako cestovat bez dětí, to jsme ještě děti neměli v té době a potom se narodil syn a nás to vůbec nějak nevím, nám to nepřišlo jako vůbec divný, jako jezdit dál s ním, přišlo nám to úplně jako přirozený, ten třeba, když nás to bavilo. Rodiče nám teda říkali, jako jsme se zbláznili, vždycky to říkají do teďka. Budu asi říkat pořád. No, ale prostě jsme začali jezdit i s ním a jako za mě to úplně krásný, no, když to mám porovnat, třeba to cestování, když jsme jezdili bez dětí a potom s nima, nebo nejdřív jako s jedním synem, pak se 2, tak my jsme vlastně ze začátku, když jsme jezdili sami, tak my jsme si vždycky naplánovali prostě miliardy věcí, co chceme vidět, že jo. Tak a stíhali jste? Bez dětí, jo, právě. Jo. Bez dětí, to jsme právě vždycky měli seznam obrovský, všechno jsme si to odškrtali, všechno jsme viděli. Pak přišel syn, tak jsme jako zase si připravili seznam, že teď jsme vyrazili, no a teď jsme byli naštvaní, že nic nestíháme. Přišlo nám to jako super, ale zároveň jsme byli trošku jakoby zklamaný, že už to není jako dřív, že prostě nestihneme toho tolik. Tak třeba jakoby ta první děvča byla taková, jako, že jsme to museli trošku přehodnotit a nějak jako se s tím srovnat, že už to nebude jako dřív. Ale jako i tak nás to bavilo. A kam se Artě podíval poprvé? Poprvé jsme jeli do Chorvatska autem. No. A jako prostě v pohodě to bylo, jo, fakt jsme byli, jakoby, nechci říct úplně překvapení, jako to není zase tak překvapivý, že to s dětem nestihne tolik člověk, ale jako museli jsme si trošičku zvyknout na tu změnu. Ale ve finále pak už jakoby, už v podstatě od té jako další dovolení a těch dalších, tak ve finále jako člověk se na to zvykne a je to pro mě jako lepší, protože předtím to bylo takový jako povrchní. Aha. Já takový jako povrchní v tom smyslu, že
že ty jako teda všechno chceš jako vidět, ale nic není jako do hloubky. A teď s těma dětma je to najednou takový, že člověk prostě zpomalí, protože jako musí svým způsobem, nebo prostě je to lepší pro nás. A ty najednou je na těch místech prostě celý den najednou. A tak, nebo my to tak prostě děláme, jo. My jsme fakt to zpomalili úplně jako hodně. A je to najednou, že není to o tom, jako co vidíš, ale spíš co jako zažiješ na tom místě. A je tam víc prostor pro to, jako navnímat to prostředí jako takový, víc jako vnímat ten život toho, prostě místní život. A je to takový jako obohacující zase úplně jako v jiném ohledu a možná i víc ve finále. No. Že jdeš hloubš vlastně, než jenom odškrtávání nějakého seznamu. Co myslíš, že dětem cestování dává? Nebo aspoň jako z tvýho pohledu. Tak určitě jim to rozšiřuje nějaký jako prostě představy o světě. Nepamatuju si určitě nějaký detaily, ale tak jako mají nějakou představu, že je to jako různě po světě. A trávíme jako krásně společný čas, to jako takový zážitky, to prostě doma člověk jakoby nezíská. Takže to je určitě jako velký benefit. Takže třeba jako jsou v kontaktu s cizíma jazykama, mi taky přijde super. A tak no, jako je tam spousta takových výhod, si myslím, co těm dětem hodně dává, že ačkoliv si jako nepamatují detaily, tak prostě vnímají a mluvňuje to jako určitě. A vy jste jestli můžu nazvat rychlík odškrtávací seznam, se zpomalili jako velmi radikálně, když jste se přestěhovali na rok na ostrov Lanzarote. To si myslím, že potom už o seznamu odškrtávacím nebylo. Řekni mi, jak ten nápad vlastně vznikl. No tak, my jsme tak nějak, ani nevím, jako kde se to v nás vzalo, ale tak nějak jsme se s Martinem vždycky říkali, že bychom chtěli zkusit žít v zahraničí. Ještě předtím, než jsme vůbec začali cestovat. Já vlastně, když jsem končila střední, tak jsme přemýšleli, jako co dál. A hrozně jsme si říkali, že bychom chtěli prostě, ne abych šla do školy, ale aby jsme někam jako jeli cestovat, třeba na Zéland, jsme si říkali, jako tam, že bude hezký, tak třeba prostě bychom jeli na Zéland. Tenkrát frčili takový ty programy. Workaway možná. No, ale nemyslím úplně to, spíš takový jako studuj a pracuj. Jo. Jak se to jmenovalo, možná to je od student agency. No tak jsme si říkali, že bychom takhle jako někam jeli třeba na rok, že by to bylo jako skvělý. No, ale rodiče strašně chtěla, aby šla na vysokou. A mě bylo prostě líto nejít v tu chvíli, já jsem nebyla takovej jakoby silný jedinec, co by si nějak jako prosazovala, jak to chce on, ale spíš jsem to brala tak jako, že jo, tak rodiče říkají, jdu na vysokou, tak já jako půjdu, jo. Chci mu dělat radost, asi to bude dobrý, když mi to říkají. Takže jsem šla a dala jsem si přihlášku a úplně si pamatuju, jak jsem tam jako strašně nechtěla, aby mě vzali. Já jsem se u těch přijímaček snažila to co nejvíc zdupat. No, že já jsem se hlásila na peďák na angličtinu s výtvarkou a oni to na té výtvarce jako dost ocenili, tady ten jiný přístup. Takže jsem dostala hrozně moc bodů, no a pamatuju si, jsme pak čekali na výsledky u počítače s rodičema, tak teď si tam najednou ukázalo to přijato a teď jsme začali všichni brečet, jako rodiče byli rádi, já jsem brečela, že jako ne, prostě já tam nechci. No, tak jsem tam šla. Jo, takže jsme nikam nejeli. A potom ty studia, tak to bylo prostě jenom, pro mě to bylo jako boj se školou a neměla jsem moc jako myšlenky na nějaký cestování, ještě jako na něco prostě jiného, než na tu školu. Snažila jsem se to nějak dotáhnout, tak mě teda radost. A nikam jsme nejeli, no. Na tom jsem vlastně skejsla 5 let na té škole a nakonec mě teda vyhodili, jo, protože to nebylo úplně to moje a prostě to tak mělo být. Ale v tu chvíli by se jako dalo říct, že teda by byl čas nějak jako někam odjet, ale v tu chvíli jsme už začínali stavět rodinný dům. Jsme vlastně kupovali pozemek a plánovali jsme stavět víceméně jako tak trochu své pomocí a tak jako to patlat, takže bylo potřeba, aby jsme tady byli. Takže to nepřipadalo vůbec k úvahu, že bychom někam jeli. A pak jsem otěhotněla, takže to zase jako miminko toho, taky jsme na to neměli myšlenky. Potom jsem otěhotněla znova. No ale mezi tím jsme ten dům dodělali
A už mě jako napadlo, že až se to miminko narodí, takže bychom třeba jako mohli někam vyjet. Že sice to všem přišlo jako úplně jako šílený bláznivý nápad, že jako dodělali jsme dům, máme to tam prostě jako krásný, já jsem tam byla nejvíc šťastná, že jako pro mě to byl sen, my jsme si fakt postavili jako dům prostě úplně podle nás, my jsme se celý nakreslili a ještě jsme se tak jako vystavili a krásný místo jsme si vybrali, jsme kupovali pozemek jako na místě, kde já jsem prostě fakt jako brečela štěstím, jak je to tam skvělý. No a takže to vypadalo jako úplně šíleně, jako dostavili jsme dům, teď ho máme, je skvělej, teď se nám narodí miminko a my odjedeme, jako to prostě byla taková představa, jako by šílená na jednu stranu, ale na druhou pro nás to bylo jako tak a teď se to konečně hodí. Jako teď konečně nastal bod, kdy jako my nemáme žádnou starost s tím domem, děti, tak to prostě máme, ale tak to nějak jako bude. No tak jsme si řekli, že to zkusíme a nějak to prostě všechno dopadne. No a rozhodli jsme se a pak jsme se jako by už nenechali ničím odradit a šli jsme se zatím a tak ten nápad vzniknul. Možná, jestli bys řekla, protože já ten tvůj příběh znám, jak to bylo třeba s těma destinacemi, protože vím, že Lanzarote nebylo úplně jako číslo 1, takže bude jako určitě zajímavý sdílet, jak vlastně si tě přitáhlo Lanzarote k sobě. Jo. No tak my jsme, nebo takhle, hlavně já jsem nad tím hodně přemýšlela. Já jsem přemýšlela nad tím, co budeme dělat, jakoby, čím se budeme živit. Protože my jsme s Martinem ani jeden neměl nějak jakoby příjem, co bychom mohli mít jako takhle v zahraničí. No, pasivní, ale ani jakoby nebo něco, že bychom dělali třeba na počítači, tak to jsme jako nikdo neměl. Takže my jsme potřebovali vymyslet, jak si budeme vydělávat peníze. A nemalý peníze, protože jsme měli, nebo máme furt jako hypotéku na ten dům, který jsme dostavěli, která taky není úplně malá. Do toho životní náklady. Přesně, životní náklady, budeme muset někde platit nájem, že bylo prostě takový věci se 2 dětma, tak se to prostě nasčítá. Takže jsme přemýšleli, jak jako zajistit nějaký peníze. No a já jsem teda přemýšlela, co dělat. S tím, že já jsem jako strašně chtěla, abych do práce chodila já. Potom, jak jsem několik let byla doma s dětma, tak mě se strašně líbila představa, že budu do té práce chodit, že budu trávit čas prostě zase jinak, než s dětma. Tak jsem se snažila vymyslet něco, co bych mohla dělat já. No a já jsem byla dřív teda učitelka angličtiny, tak jsem si říkala, že budu učit angličtinu, že to můžu asi učit všude, že jo, prostě anglicky, jako všude se ty lidi učit, tak to prostě tak bude. No a přemýšleli jsme teda nad destinací, kde tady to budu dělat. A vybrali jsme zase ty Kanáry, protože tak za prvý jsme tam byli několikrát, nejenom poprvé, ale pak jsme byli i na jiných ostrovech. Byli jsme na té Fuerteventuře, byli jsme na Lanzarote jednou taky na týden. A jako všude se nám líbilo, přišlo nám to super, jako asi každý ten ostrov jsme si říkali, že bude dobrý. Tak jsme si říkali prostě Kanáry, je to kousek, kdyby něco, můžou za náma lítat rodiče nebo jako kamarádi. Je to Evropa. Je to Evropa, to hlavně, no, to jsem si říkala, jako, že nechci řešit nějaký jako víza nebo jako nějaký papírování složitý. Což jako ne, že bych se vyhla jako nějakému velkému řešení věcí, ale jo, jako zdálo se to, že to bude prostě všechno jednoduchý. A taky jsme chtěli hlavně, aby tam bylo teplo celý rok, protože jak já jsem šílela z toho oblíkat v zimě díky doma. Takže jsme jako zvolili ty Kanáry, že to bude ideální. Ale bylo nám jedno, jaký ostrov to bude, protože prostě jsme chtěli Kanáry. A nechtěla jsem zbytečně jakoby mít další požadavek, jakoby co nějak omezilo ten výběr toho zaměstnání. Takže já jsem hledala práci jako učitelka angličtiny na Kanáry. Prostě někde. No jenom, že dlouho jsem nemohla nic najít, ono to bylo fakt těžký. Ani můžeš pro mě říct, kde jsi hledala, kde se třeba tady tyhle ty práce dají najít? Jo. No tak já jsem nejdřív mě napadlo samozřejmě zkusit nějaký prostě španělský, jakoby takový jakože oficiální stránky, kde se hledají práce. To takhle jako z patra nevyjmenuji, ale prostě to byly stránky, které byly celý ve španělštině, asi 2 jsem sledovala. A ani mi nějak jako nepřišlo ty nabídky, že by byly nějak pro mě. Bylo těžké se v tom nějak jako orientovat, protože já nevím španělsky, jako musím dodat na kanále, jsem španělsky, já ten jazyk neumím. Doteď. No, doteď.
Takže to bylo jako v tomhle ohledu na těch stránkách takový jako komplikovaný a nic mě tam ani nějak jako neoslovilo a když už jsem někam napsala, tak se mi stejně nikdy jako nikdo neozval. Takže já jsem pak hledala na facebookových skupinách a na LinkedInu. A to se mi osvědčilo, to bylo dobrý. Akorát teda strašně to trvalo, já než jsem si tu práci našla, tak to trvalo nějakých 5 měsíců, ale to mluvím jako o intenzivním hledání, kdy já jsem fakt jako každý večer si jížděla ty španělské stránky, LinkedIn a Facebook a prostě furt věnovala se tomu vždycky tak hodinu. A trvalo to 5 měsíců, já jsem z toho byla úplně zoufalá, já už ke konci jsem si říkala, prdím na to, prostě chci jít do zahraničí, tak budu brát cokoliv, kdekoliv, jako v rámci nějaký jako etiky. No a už jsem měla domluveno tenkrát skoro, že budu, co to bylo za pozici? Našla jsem v Řecku a mělo to být, myslím, že se to jmenovalo teleperformance nebo něco, nějaký prostě operátor na telefonu, jo, v Řecku prostě. Takže úplně nic, co by byla ta tvoje vize. To nějak absolutně nemluvilo. Ale chtěli jsme mi tam jet a já jsem si říkala, tak je to možnost, OK, tak to prostě vemu nějak, už jsem to měla jako i rozjednaný v té době. Ale nakonec pak jako na poslední chvíli jsem ještě jsem furt koukala. Rozumím. No a na Facebooku najednou se objevila nabídka práce na Lanzarote a to mě úplně, to bylo jako hrozně hezký tady to, protože tam byl toho obrázek a bylo tam logo té školy, co byla práce, teda to byla učitelky v jazykovce a bylo tam logo školy a tam měly takhle 2 ručičky. A vlastně s Martinem měli blog první jako cestovatelský a ten se jmenoval Hands on Trips, protože jsme jakoby ještě děláme geocaching, že chodíme sbírat kešky a vždycky se fotíme jako si rukama, tak jsme to byl takový náš jako symbol, ty ručičky. No oni to měli v tom logu, že? A já jsem to jenom viděla a říkala, tak mám práci. No tak jsem jim psala a ta paní se mnou domluvila pohovor jako online a vzali mě. Ale to bylo jako fakt, to byla taková náhoda, byla tak strašně hodná. Protože problém byl v tom, proč já jsem tu práci tak dlouho nemohla najít. Tam bylo nejhorší to, že oni, aby někoho vzali do práce, tak potřebovali, aby člověk měl NIE číslo, což je něco jako tady třeba rodný číslo, to je prostě číslo ve Španělsku, co potřebuješ, když chceš třeba prostě do práce, nebo koupit nemovitost, založit si účet v bance, prostě něco jako takového ofika, tak musíš mít NIE číslo. No a bez toho NIE čísla většina zaměstnavatelů se mnou jako nechtěla vůbec ani jako mluvit, ani dělat pohovor. Nebo někde měli jako webovky, kde jsi musela to číslo jako rovnou vyplnit, aby si věc mohla kontaktovat. Takže bez toho NIE čísla si jako člověk moc jako neškrtne. A ono si dá zařídit předem, ale v našem případě to jako by moc nešlo, protože aby si to NIE číslo vyřídila, tak je potřeba mít, a teď jedna z možností, která v nás byla nejreálnější, bylo bydliště, jako by ve Španělsku mít jako nějakou nájemní smlouvu. No a my, když jsme nevěděli nějakým během ostrově, tak jsme samozřejmě jako netušili, kde budeme mít bydliště a nemohli jsme si hledat ten nájem, aby jsme měli podklad pro to dostat to NIE číslo. Takže bez toho NIE čísla to šlo strašně blbě. A když už jsme něco třeba našli, že někdo byl ochotný, tak buď jako by nám nezaplatili dost peněz, protože ty naše prostě náklady jsou veliký výdaje. Takže jsme neměli buď jako z tady toho důvodu možnost to vzít, anebo tam ještě bylo, že třeba se chtěli sejít osobně a já jsem nebyla na místě, to taky jako byl velký problém, jako hledat si práci. A ještě navíc já jsem neměla tu španělštinu, kterou skoro všude chtěli. To bylo fakt jako, fakt se to zdálo jako, že něco úplně unreal, práci v životě tam nenajdu. No ale s tady tou paní to prostě vyšlo, ona najednou, počkám, z NIE číslo nevadí, prostě přileďte a my vám dáme smlouvu, pak si to vyřídíte. Říkám, tak jako paráda. Ty 2 ruce na vás čekaly. Jo, jako to fakt bylo úplně. No ale říkám Martinovi, jako hele, tak mám práci prostě na Lanzarote, tak jsme se o tom bavili, ale jako nejdřív jsme z toho byli takový, jako že jako zaskočený, že jako zrovna Lanzarote, protože z těch všech ostrovů, kde jsme byli, tak to Lanzarote, nebo i ta Fuerteventura, tak to byly takový, jako nám to přišlo jako takový jako pustiny, jako líbilo se nám tam, ta dovolená tam byla super. Ale jako na život jsme si říkali, že bychom možná spíš chtěli třeba to Tenerife, kde je takový zelenější, aby jsme tam prostě měli tu zeleninu. My máme rádi přírodu, že milujeme lesy a takhle. Takže to pro nás bylo takový, že jsme fakt jako zvažovali, jestli jo nebo ne, ale
Tak jsme si říkali, hele, tak za první si nic stejně nemáme a za druhý mám prostě nějaký jako pocit, že to je jako ono, čekám si ty ručičky. No tak jsme to vzali s tím, že to prostě zkusíme a nějak to dopadne. Ale problém byl ještě v tom, že to byl částečný úvazek a jakoby platem na hodinu nám to vycházelo, ale já jsem potřebovala ještě jednu práci s takovým platem. Nicméně teda jsme to vzali, že jako aspoň něco a zbytek už se nějak jako vyvrbím. Takže jsme si říkali buď na místě, že to tam nějak jako obejdu, už budu mít to nejen číslo a něco si tam najdu, anebo najít něco přes internet, jenom nějakou jako online práci. Takže jsem ještě hledala, protože jsem chtěla být co nejvíc připravená, jako nechtěla jsem riskovat, že prostě vezmu rodinu někam tamhle do Trantavy a můžeme tam mít jako peníze. A my jsme neměli žádnou rezervu, protože my jsme se dostavili ten dům, takže my jsme jako neměli prostě fakt nic. No, takže to jsem dopadlo. si ještě hledala práci. No a to jsem našla na tom LinkedInu a byla to práce, když jsem pamatuju, co to bylo, jako úplně ze společnosti, jo, ale něco mezinárodního a bylo to kontrola reklam v podstatě na internetu. A to byla práce, že jako mohla jsem odpracovat jakýkoliv počet hodin, co chci, víceméně, jako v nějakém rozměsí. A kdy chci, víceméně, taky tam byly nějaký podmínky, ale víceméně jako kdy chci a jak hodně chci. Ale byla to práce, že mě to jako totálně nebavilo. No to je jedno, to když tak jako řeknu potom, jak se to tam vyvíjelo. Ale takže já jsem tam jela s tím, že mám teda 2 práce, že mi to navazuje, že by ty příjmy měly pokrýt ty výdaje, takže si to tak jako nějak se skládalo, to bude dobrý. No a pak už jsme jenom museli zařídit asi tak miliardu věcí, zbláznit se a odjet a podjevnit mimochodem, ještě jsem tam řešila to, že jsem byla těhotná v té době. To vlastně jsme se rozhodli, když jsem byla těhotná, no, takže jsem vlastně byla těhotná, rodila jsem a pak jsme do toho vyplňovala dotazy. To bylo Mě by zajímalo, co bylo třeba nejtěžší, co se týče toho zařizování, nebo jestli by si dala nějaký tipy, co je potřeba, když by někdo chtěl se takhle někam vydat, co je nejtěžší zařídit, kromě toho čísla teda. To asi byla velká peripetie, ale co je potom ještě třeba jako, na co je třeba myslet, nebo co tě třeba překvapilo u toho zařizování toho života ročního v cizině. Jo. Tak já spíš asi prostě řeknu, co jsme jako všechno zařizovali, jo. Tak můžu říct, co mě z toho překvapilo nejvíc. Takže, tak jako samozřejmě, my jsme zařizovali tu práci, to byla jedna věc. Pak jsme museli zařídit teda nějaký bydlení, aby jsme tam přiletěli a měli jsme kde bydlet. A to se zařizovali jak? No, to bylo taky jako vtipný, super. Jak když jsem vymýšlela ten plán, že jako pojedem a dělala jsem si nějaký rozpočet, tak jsem jako rychle otevřela prostě nějaký stránky dlouhodobého ubytování, co tam dělala něco jako 800 € na měsíc, tak to půjde, tak to prostě budou takový ceny, že tak s tím budu kalkulovat. Jenomže pak tak když jsem to šla jako řešit, že potřebuji nějaký to ubytování fakt jako už jako zarezervovat, tak ty ceny byly jako na 1000 € a víc. A to těch 1000 bylo ještě jako to by bylo dobrý, kdyby jsme se... Takže ty ceny byly jako fakt úplně jiný. Tak měli bychom počítat asi tak 1200-1300 € na měsíc. No ale my jsme na to ten rozpočet neměli, já už jsem to měla jako takhle teda, že takovýhle příjem bude, takže ubytování prostě za 800 € prostě vlak nejede. Takže jsme zase scháněli prostě, jak to šlo, tak jsme zkoušeli zase různý španělský stránky, to jako prostě konec. No a nakonec mě nápad, že napíšu všem na Airbnb, kdo pronajíma něco na Lanzarote, jestli by nám to pronajali dlouhodobě za takovou nějakou cenu. No tak z těch asi 200 lidí nám odepsalo asi 5. A z toho ve finále jako 3 připadaly v úvahu, takže jsme se jako vybírali nakonec. A nemluvili jsme se s jednou paní z Playa Hondy, což bylo městečko hned u letiště, že budeme u ní za 850 € na měsíc, včetně energií, takže to bylo trošičku nad ten náš nějaký jako budget, ale zároveň to jako stálo za to, protože jsme si říkali, jako je to prostě krásný byt to bylo to blízko u pláže, město, kde bylo úplně všechno, takže to přišlo jako, nám to přišlo skvělý. A no, bylo blbý, to když to můžu říct jako potom, až budu říkat, jak se nám tam žilo, ale my jsme to měli jenom na 3 měsíce, nebo na 4 ve finále možná, nebo na 5, ale ne na celou dobu, takže jsme pak ještě něco řešili. No. Každopádně teda
abych se vrátila k tomu, jak jsem se mě ptala, co se musí zařídit, tak ubytování, což tak jako může být teda trošku prekerka, pokud člověk nechce nějak úplně jako šíleně platit. A nebo bydlet někde úplně, tak kde bydlet s dětma asi nechce. No ale ono ani to jako moc nebylo. Aha. Když jsme si jako říkali, třeba tak vememe jako cokoliv, ale jako nebylo moc co. To jedině tam byla možnost občas byl někde nějak jako opuštěný dům. Tak jako to jsem si jako říkala, že dobrou možná bylo, tak není tam zima, že jsem neměla okna, to by nevadilo. Tak nakonec nedošlo k takovému panku. Naštěstí. Když jeden ten byt, co jsme pak měli, tak ten měl jednu tabulku vyskládanou. Ale jako, to je jedno. No nic, takže práce ubytování. Potom papírování, tak samozřejmě pojištění, že vyřešit na pojištění zdravotní, sociální, nahlásit to tam, odhlásit a vyřešit, jak přesně jakým způsobem to člověk má udělat, protože to je dost individuální. Já třeba jsem v té době byla zaměstnaná, nebo já furt jakoby jak jsem na mateřský, tak jsem zaměstnaná tady na základní škole v Česku, jako na určitou, takže mi tady běží smlouva, takže já jsem prostě zaměstnanec v Česku. Zároveň jsem OSVČ v Česku a ještě navíc, jak jsem si našla tu práci přes internet, tak to taky jako byla firma mezinárodní, jsem měla pobočku v Česku, takže já jsem měla jakoby příjmy v Česku. No a do toho jsem teď řešila, že budu teda jako ve Španělsku a mít příjem ve Španělsku. Takže to byl speciální případ, co zase samozřejmě vůbec nikde nevěděl, co s tím. Takže jsem všude byla 10krát to domluva a to bylo úplně jako, z toho jsem šílela. Jako člověk si vymlukoval jednoduchá věc, že zajde na pojištění, tam to nahlásím. Ne, prostě jako všichni, že se musí zeptat všech, jo, teď se to prostě dohledovalo přes spoustu lidí, jakože strašně složitý případ. No a nakonec to dopadlo tak, že mi dali formulář A1, to je pro lidi, co mají příjem v zahraničí i v Česku. A no ten jsme prostě tam s nimi nějak jako vyplnili a dopadlo to tak, že ten zaměstnavatel ve Španělsku mi měl posílat jakoby to, nějak, nevím, to už šlo jakoby mimo mě. Měl prostě ten zaměstnavatel něco odvádět do Česka místo do Španělska, že Česko byla jakoby ta hlavní země, to kvůli tomu si vyplnila ten formulář. Takže tady to vyběhat, to byla jako sranda. No a pak taková jako věc, to jsem třeba nevěděla. No. Já jsem se šla zeptat na úřad práce, protože já pobírám rodičovský příspěvek. Jak to bude, když budu zaměstnaná ve Španělsku? Když budu prostě žít rok ve Španělsku, jestli mi ten příspěvek bude chodit, nebo jestli to mám nějak odhlašovat. Tak samozřejmě zase jako nevěděli, tak se zeptali. No a dokonce i do mailu mi pak napsali, protože to nějak tam na té pobočce uzavřeli, že jako nevědí, že asi to řešit nemusím. No a pak mi do mailu napsali, že budu pobírat příspěvek nadále. Takže jsem s tím počítala a kalkulovala, bylo to 10 000 v té době pro mě a bylo to docela jako velký peníze v tom našem rozpočtu. Takže jsem měla radost, že to budu pobírat nadále, že jsem to vyřešila, že jsem si to jako ujasnila, než odjedem. No a potom, když jsme tam byli, tak po 4 měsících mi najednou prostě volali z úřadu práce, že mi vyplácejí příspěvky, na který nemám nárok a že jim mám všechny vrátit. Takže já tam najednou jdu 40 000. Prostě, jo, teď jsme samozřejmě neměli. Jak se to vyřešilo? Navíc jsme ani nevěděli, jak to budeme řešit to, že nám to chybí každý měsíc. Vyřešilo se to tak, že nám počuli rodiče, kteří byli moc hodný. Toho si hrozně vážím. Oni jakoby nesouhlasili s tím, aby jsme někam jeli a pak nás ještě takhle podpořili, takže to bylo jako hrozně hezký. Spíš je to taková jako byrokratický nesmysl, že se tě tam přehazujou a nakonec to dopadne takhle. A já jsem to tenkrát, já jsem z toho byla dost naštvaná, protože jako kdybych to neřešila, tak mi je to jedno, ale já jsem prostě, nebo jako řeknu, že jsem blbá, ale já jsem to jako měla v tom mailu, tak jsem si říkala, tak to půjdu za nějakým právníkem a tak jsem si říkala, ale já se tím jako vysilovat nechci. Oni mi řekli, což jsem si sice říkala, že nic neznamená, slíbili mi, že až se vrátím, takže to tam nahlásím a oni mi to dovyplatí. Že mi ten příspěvek prostě celý do té výše, co mám mít, že jako o nic nepřijdu, že mi to vyplatí, že mi zase vrátí to, co já jim vrátím. Prostě jako skvělá akce to byla. Teď to mi jako slíbil, tak jsem si říkala, OK, tak já to jako řešit nebudu, abych tady si jako vysilovala tím, že někdo mi napsal něco a pokud jak by to pak dopadlo. Takže se to vyřešilo. Takže nám prostě počili rodiče a já jsem po příjezdu došla na úřad práce, tam jsem musela zase doložit 100 000 papírů, že jsme tady a že manžel má práci a že nevím co všechno prostě.
a vrátili mi to. Teďka mi to jakoby teď to ještě pobírám. Jak se to. No. Jakoby toho nebylo málo. To bylo jako vynikající. Takže to byly tvoje peripetie. Co bys ještě teda řekla, co ještě je potřeba zařídit? Nebo jestli to je všechno? Tak měli jste ubytování, práci? Je potřeba práci? se nějak zamyslet nad tím zdravotním pojištěním, jakože tak pro mě to třeba bylo, takže já jsem věděla, že tam budu mít práci, že mi to bude platit zaměstnavatel a že na to můžu přihlásit i děti, takže já to tam budu mít pokrytý takhle. Ale manžel, ten jakoby tam tu práci neměl, takže jsem to pokrytý neměl, takže to jsme řešili tady jakoby s pojišťovnou, že on se vlastně udělal cestovní pojištění na rok, což jsme teda nakonec zjistili, on si to dělal u VZPčka, kde byl pojištěný a tam to bylo prostě strašně drahý, ale my už jsme to neměli nějak rozpiplávat a jako tenkrát bychom jako dost ušetřili, kdyby si to udělali, ale prostě jako, jsme to většinou dělali tímhle způsobem. No a jinak je to asi jako všechno takhle předem. Pak jsme řešili spoustu věcí tam, my jsme vlastně byli 4 a každý měl kufr, takže jsme měli 3 kufry. Což není úplně jako moc. Není to moc, ale zároveň to není jako ani úplně málo. No, když si to člověk tak jako vezme, tak on toho za stolek jako nepotřebuje. Jako je to jiný, než spolit na dovolenou, protože jako svým způsobem to je podobný, jo, protože jedeš tam nějakou jako dobu, nebo my jsme takhle, my jsme ještě tam jeli s tím, že jako nevíme, jestli tam budeme rok, že jako asi rok, ale může se, když se něco podělá, takže přijedem dřív, nebo naopak, když to má nějak jako super a bude to úplně jako mega vycházet, že tam budeme prostě díl, jako, že jsme jako ani nevěděli, jak tam budeme dlouho. Ale to už jako by bylo asi stejně jedno. Možná tady v tomhle tom výhoda těch Kanárů, že jste nemuseli brát zimní oblečení, nebo to takový množství, jako kdyby se jeli někam, jako by se to víc střídá, to počasí. Takže. My jsme se zbalili každý jako jednu tenoučkou bundu. A já jsem navíc i zapomněla, že jsme ji zbalili, takže jsem ji tam pak našla až ke konci toho pobytu. No, tak jako zamysleli jsme se, co jako potřebujeme nejvíc, co nepotřebujeme, co tam koupíme, jsme tam spoustu věcí kupovali a pak jsme je prodávali. Takový ty větší věci, jo, jako prostě, no, co se nám nechtělo vozit. Ale vzali jsme si jednu jako fakt velkou věc, jako kontaktní grill, prostě, protože jsme měli takový jako nový a fakt pěkný a šli tam vyměňovat platínky a hodně jsme ho používali. A říkali jsme si, že jako nechceme prostě kupovat doma, když máme nový, tak jsme to tam jako nějak zbalili. No ale jinak jsme většinou jako měli toho fakt jako takový ty základní věci, co si bereš i na tu dovolenou furt dokola, no. Co jste dělali v tu dobu s domečkem? No my jsme měli štěstí v tom, že Martin má bráchu, který zrovna, on je teda jakoby sám, protože mi dospělý, že je sám a končil mu nájem. Takže nám to jako tak vyšlo, že mu končil ten nájem, tak jsme říkali, hele, tak nechceš být u nás, prostě můžeš tam být za to, že nám tam pohlídáš zvířata, že máme zvířata, ještě jako máme kočku, želvy a takovou jako takovýhle věci. Takže on nám tam prostě pohlídal zvířata, staral se o zahradu, protože máme jako zahradu, takže osekat a takovýhle věci. Takže se to hodilo. Takže se to hodilo, no, takže on tam byl, postaral se a my jsme tam museli být, no. Mě by zajímalo, jaký byl přílet na Lanzarote. Na začátku to bylo dost náročné. A to hlavně z toho důvodu, že já jsem takhle. Ještě jako jednu věc, jako řeknu, jo. Martin tady má práci samozřejmě, kterou teda jako by si nemohl vzít sebou, takže my jsme se rozhodovali, co s tím bude dělat. A on šel dát výpověď s tím, že prostě nebude žádat o žádný jako neplacený volno, když neví, jak to bude dlouho. Home office jako by to nepřipadalo v úvahu, ty jeho firmě to nenabízeli vůbec, jako to nebyla možnost. A no, tak říkal, tak dám prostě výpověď a až se vrátíme, tak jestli se vrátíme, že asi jo, tak až se vrátíme, tak si najdu buď práci jinde, nebo se zeptám, jestli mě vezmu zpátky. Takže on dal výpověď, nebo on šel dát výpověď, ale on je v takové pozici, kde jako je takovej trošičku nepostradatelný. Tak ho jako hrozně ukecávali a tam zůstane ještě aspoň třeba 2 měsíce a že by to mohlo fungovat nějakým způsobem, že bude třeba 2 týdny na Lanzarote a 2 týdny tady, bude jít tam. A nabídli mu k tomu prostě nějak si domluvili, prostě na nějakých jako super věcech. Takže to takhle dopadlo. Ale to bylo těžší, že my jsme vlastně museli vyřešit nějakých hlídání, protože jsme chodila teda do práce.
Takže jsme museli vyřešit, že nám tam budou jezdit babičky, hlídat děti nebo příbuzný a bude teda lítat do Česka. Takže ten příjezd tam byl jako fakt úplně šílený. Ty první 2 měsíce pro děti to bylo za první líp prostředí, za druhý já jsem teda chodila do práce, na což nebylo zvyklý, protože jsem nikdy nechodila, jsem nechodila vůbec ani nikam jako na částečný úvazek. Nikdy tě neviděli pracovat. No, nikdy mě neviděli jakoby odcházet. Rozumím, jo, dělám si legraci. No. Takže to pro ně byly takový situace a ještě po každý je hlídal někdo jiný, když já jsem tam nebyla, jakože jednou 2 týdny tam byla jedna babička, a pak tam byl zase Martin, pak tam byla jiná babička a teta, jo, prostě bylo to pro ty děti, jako jsem strašně náročný tady tom. Ale zvládali to dobře, jenom, jako já jsem na nich viděla občas, že jsou takový už z toho, že jako unavený, no, asi tak, že jako v nějakých věcech nefungují úplně tak, jako třeba fungovaly dřív. No a pro mě to samozřejmě taky bylo jako těžký a si zvyknout na to, že vlastně jednou jako, tchýně, potom ale někdo další. To mě to nevadilo za stolik. Spíš jakoby jsem zjistila, že pro mě bylo hodně těžký, že já najednou s těma dětma nejsem, ale jako vůbec. Já jsem se jako na jednu stranu těšila, že budu i bez nich, že budu zase jako normální člověk, když to tak řeknu, nejenom máma. A ono by to asi bylo fajn, kdyby to bylo nějak jako na kousek. Ale tím, že já jsem prostě vstala v 6 ráno, šla jsem pracovat, když mě ještě spali, pak jsem si doma dala oběd a pak jsem zase šla jako do práce a přišla jsem mít hlavně spali v podstatě. Takže jsem s nima pak nebyla vůbec. Tak ten první třeba jako týden, tak to pro mě bylo jako jo, prostě jsem odbledá. No, ale potom už to bylo takový fakt jako smutný. A vždycky jsem přišla domů na ten oběd, jako oni pak jako třeba brečeli, nebo jo, a fakt jsem je jako neviděla najednou prostě skoro vůbec a přišlo mi to úplně jako strašný, že to je prostě takhle, tak určitě nechci. Hlavně asi u mladšího si mohla bát toho, že přijdeš o nějaký ty milníky, který si třeba u Arti viděla. Jako jo, mrzelo mě to tak z toho důvodu, no. A já jsem ještě kojila, takže já jsem pak prostě řešila, že jsem si musela někde jako na plynáka, jako jo, bylo to fakt prostě náročné. Bylo to náročné mě, no, ten začátek. To bylo fakt hustý. A do toho jsme ještě řešili to, že jako to zařizování, ten zbytek toho papírování, jo, tam vybíhat ty úřady a to bylo jako taky jako strašně vtipný období. Takže tak jako můžu popovědat, co jsme zařizovali na to jasu. Jo, řekni. No tak nejdříve potřeba se teda nahlásit, že někde, jako pokud tam chce člověk takhle jako pracovat a fungovat, tak musí zajít na městský úřad a nahlásit se tam, že tam bydlí. Jako ukázat tu nájemní smlouvu a prostě získáš tam takový jako certifikát o tom, že bydlíš v tom městě. No, což ještě šlo. To bylo o tom, že jít na úřad a trochu i anglicky jsme se jako domluvili, občas jako s překladačem a jako jo, chtěli po nás třeba něco ještě dát do úpravy, doložit, ale bylo to jako, že tam člověk prostě přišel, komunikoval, odešel, tak nějak se to jako vyřídil během pár týdnů. No, ale potom jsme museli řešit to NIE číslo a vlastně jsme s tím řešili i jako rezidenční kartu a to bylo jako jedna schůzka, že buď si žádáš jenom o to NIE číslo, anebo i o tu rezidenci. A já vím, že jsem tam měla tu pracovní smlouvu, tak jsem měla nárok na tu rezidenci a nám to přišlo jako výhodnější, protože my jsme, vlastně když máš tu rezidenci, tak můžeš za prvý, máš levnější vstupy, dopravu a tak, takže docela fajn. A za druhý my jsme přemýšleli, že bychom tam dali staršího syna do školky a z toho rezidencí bychom to měli normálně jako zadarmo, prostě automaticky. Takže to jsme chtěli vyřídit. No a to bylo jako horší zařizování, no, protože to se musí udělat tak, že to se zařizuje teda na nějaký jako policii, nebo co to bylo přesně za úřad. Ale je to udělaný tak, že člověk si musí na internetu zarezervovat termín. Prostě přijít třeba jako jo, tady se musí si zarezervovat ten termín. No a ten termín, ten tam jako není vždycky. To se čeká třeba měsíc, než vůbec vypíšou termíny. S tím, že to člověk musí kontrolovat jako furt, protože jakmile je vypíšou, tak jsou rozebraný. Takže já jsem prostě strašnýho času strávila tím, že jsem jenom čekala na schůzku. Pak jsem teda konečně tam tu schůzku jako teda mohla nějakým způsobem teda naplánovat. Museli být zvlášť, jako pro mě, pro děti, pro jedno dítě, druhý dítě, manžel, všichni jsme museli jít prostě zvlášť na tu schůzku, takže 4krát se tam muselo dít. No, takže jsem si vybrala ten termín, který byl za asi 2 měsíce. To nebyly prostě bližší termín, to je prostě proces, co se strašně táhne. No, tak jsem to měla takhle teda, že tam budu
Tak jsem tam šla a teď mi řekli nějakou jako strašnou krabinu, že nemám a teď já už nevím. Já jsem se na to dala pozor, protože člověk toho musí mít hodně na tu schůzku. My jsme museli mít vlastně teda ten certifikát, že bydlíme v tom městě, pak jsme museli mít tu pracovní smlouvu, museli jsme mít... Ne. No to ne, To už nemusíš. To bylo v rámci té schůzky. Jo. To byla schůzka na Tonie a na to rezidenci na jedno, to jako naštěstí. Ale musela jsem mít o zaměstnavatele, že už za mě platí sociální pojištění, musela jsem mít teď prostě na ty děti rodný listy, na manžela oddací list a nevím, všechny kopie pasů, co ještě něco tam bylo. Jo, ještě potvrzení z banky, že jsem zaplatila poplatek, protože se musí zaplatit poplatek za schůzku. A ten se musí zaplatit osobně v bance, kde dostaneš prostě papír na to a ten přineseš s tím. Takže tady s tou hromadou, já jsem šla s takovým, až to se papíru, jsem tam přišla. A teď oni mi řekli něco jako, nemáte tady, a teď nevím, rodný list ve španělštině. Říkám, aha, ale nevím, mám ho v angličtině. Ne, španělský, musí to být španělský a originál, musí to být úředně ověřený. Říkám, aha, jak to tady mám jako získat ve Španělsku? No, tak to musíte do České republiky si to tam vyřídit. Ano, to je smožný. Takže mi ta schůzka jakoby propadla, nic jsem nevyřídila, protože jsem neměla překlad. Teď jsem jako vymýšlela, co s tím, že a naštěstí, jak manžel lítal do té práce, tak díky bohu, tak byl často, tak to tady nějakým způsobem prostě jako ošéfoval. Takže jsme zase čekali jako asi 3 měsíce pomalu na další schůzku. To už byl pomalu čas letět do domu. A to bylo asi po půl roce, jako to bylo bez strašný. No a pak to už jako vyšlo. Ale jako to jsem si říkala, to je pakárna. Strašně trvalo. No a pak, až když jsme měli tohle, tak potom, až jsem si mohla zažádat o ty kartičky zdravotního pojištění, až jako s tím písem, což bychom vlastně teda do té doby nebyli vůbec pojištěný. Ale tak jako, prostě to tak vyšlo. Jasně. Možná třeba přes to VZ nebo přes tu tvoji zdravotní pojišťovnu, nebo ty jako jsi se odhlašovala. Ne, ono to furt běželo, tím, jak jsem byla i v tom Česku, tak to jako běželo, takže ta evropská kartička by měla nějakým způsobem platit. Ale samý komplikace. A naštěstí jste to teda vyřešili a dostali jste kartičku rezidenta a bylo všechno v pohodě. Je to tak. Čím tě Lanzarote dostalo? No tak my, jak jsme tam byli ze začátku, tak to bylo to poprvé, kdy já jsem furt jenom něco řešila, jo, bylo to prostě náročné, takže já jsem se moc jako nezaměřovala ani na to místo, jako že tam jsem, že bych to nějak jako užívala, prostě to bylo jenom takový jako snaha o přežití. Pak do toho jsme ještě řešili to bydlení, a že teda nemáme kde bydlet, no takže to taky bylo takový, jako, takže my jsme tam vlastně přiletěli v létě až v podstatě jako do zimy, do nového roku, tak jsme furt něco řešili a bylo to fakt jako takový jako vysilující a jako nežilo se nám moc lehce, by to byla jako pohodička, jo, tak jsme tady ty to skvělý, ty milujeme to tady, spíš to bylo takový jako, tak to tady musíme nějak zvládnout. No a když jsme si hledali to bydlení, tak to bylo takový ještě, že jsme říkali, neměli bychom to lepší třeba fakt na tom Tenerife, ne, že by se nám tady jako nelíbilo, spíš jako tam bylo víc možností, tam bylo jako, že bych třeba na nějakou jinou práci, nebo bych mohla, bylo tam bys nabít jako ubytování právě kvůli tomu bydlení. Tak jsme ještě takhle přemýšleli, takže tam ještě to nebylo vůbec tak jako, tam ještě nebyla ta zamilovanost. No, takže jsme to jako tak vymýšleli různě. No a pak to bydlení teda dopadlo tam a pak už nastal ten zlom jako po novém roce, že už jsme tady měli všechno vyřešený, už jsme měli to bydlení vyřešený a teďka byl konečně čas na to tam jako začít nějak jako cestovat a vnímat to, že jsme... No a mně se to tak strašně zalíbilo, prostě tam fakt, jak já jsem se do toho fakt zamilovala. Mně se strašně líbí, jak je to tam je to jako jedna velká vesnice, to prostě, jo, jako právě i třeba k tomu Tenerife, tam je to takový jako turističtější a je tam víc lidí, je to takový celkově, je to jako větší ostrov, ale tady taky ten ostrov malinký a těch obydlených jakoby částí tam není tak velký jako procent toho ostrova, tam jsou samý, je tam spousta takových jako pustin, lavových polí a je jako docela málo jako zabydlených. Tak mi to přišlo takový, že těch pár míst, co jsou zabydlený, tak člověk jako docela rychle pozná a teď poznáš jako různý lidi, že jo, a takhle a je to fakt jako, je to taková jako velká vesnice a ta atmosféra mě se jako strašně líbí, takovej ten klid a to, že jo, prostě
seš tam obklopená tou přírodou, ať je to jako jiná příroda, než na to jsme zvyklí, tak jako furt je to příroda a ty tam máš prostě jako oceán, lávový pole a nic, jako a teď tam tebe nějak jako působí a je to tak jako strašně uklidňující, jako fakt příjemný a hezký. Co mi na tom jako líbí asi nejvíc, no. A pak jako je super, že tam třeba jako málo kdy fakt prší, tam skoro furt hezky jako fouká tam, ale nevím, mě ten vítr nikdy nějak moc nevadil, protože prostě je teplo, tak fouká, no, tak aspoň je to trochu skladí. Jako jo, někdy to bylo opus, ale jako obecně mi to nevadilo. No tak se nám tam prostě zalíbilo, no. A hodně se mi tam zalíbilo, že ten ostrov celý, jak je jakoby pojatý z hlediska architektury, tak to dává jako smysl a jako hrozně takový poplašný. Oni tam měli umělce Cezar Manrique a úplně pojmenovaný letiště, to bylo takový jako místní bůh, tam říkají. A to byl prostě pán, který se zasloužil a to, že tam není jako taková ta divočina, co se týče architektury, že tam jsou jako 99% staveb, jsou prostě malý bílý domečky, který... S černou střechou. S bílou. On má jako bílý domečky a on prosazoval pravidlo, že nesmí být vyšší než palmy, takže ty palmy tam prostě vynikají a ty domečky jsou všechny prostě takový malý a působí to tak jako hezky. A tady ten plán právě navrhovali takový ty různý turistický centra, co tam jsou, takže když pak člověk je tam jako na dovolený a jezdí na ty výlety, navštěvuje ty místa, tak prostě se dostává na místa, co jsou jako hrozně krásně zpracovaný a bude to pojetí je takový, že jako se ta architektura tak jako prolíná s tou přírodou, zasazená do toho specifického prostředí toho Lanzarote, tak výrazně tu krásu té přírody, té lávy, jo, takový těch specifických věcí. Možná takový kontrast tý černý a bílý. Jo, ty barevný kontrasty. Nevím, mám prostě rád jako design po ty věci, takže tohle jako se mě jako dotklo v tom ohledu, že to je fakt pěkný. Takže to se mi tam taky líbí, no, že na člověka to působí tak jako hezky. To je pěkný. A možná vlastně, jak si říkáš, že jste měli problém sehnat to ubytování ze začátku a že jste se stěhovali, že vlastně i dává smysl to, jak říkáš, že je to malá v uvozovkách vesnice, tak těch kapacit tam prostě tolik ubytovacích jako není. Takže možná na tohle to si člověk jako by měl dát pozor, když tam třeba jede jako my na vlastní pěst, že ta ubytovací kapacita může být jako je to jako problém teďka hodně, ten turismus se tam teď docela jako rozmohl oproti tomu, jak to bývalo dřív. A ten ostrov na to jakoby nebyl úplně připravený, hlavně jako z toho hlediska toho ubytování. Takže tam je teď jako problém jak s dlouhodobým ubytováním, protože ty lidi, co tam jako pronajímali něco dlouhodobě, najednou zjistili, že jako krátkodobě se jim to daleko víc vyplatí, že tam miliarda turistů, že což jako dává smysl. Ale tím pádem tam nejsou dlouhodobý ubytování a pokud tam je někdo místní, kdo tam nemá jako vlastně bydlení, tak má prostě strašný průšvih a spousta lidí jako s tím fakt problém má. Takže to je jako taková smutná jako stránka té věci. Takže byste měli vlastně štěstí, že jste to ubytování s dětma vždycky sehnali. Měla, no, ale to bylo fakt jakoby štěstí, no, nebo nějaká moje jako víra. Ale jste si ho přivolali nějaký. Jako není to určitě jako běžný, že tam člověk sežene jako po 1000 € ubytování na měsíc. A teďka tam je i jako problém, co teďka s lidma řeším, že tam třeba jede někdo právě takhle pomáhá lidem, že tam chtějí jet. No a taky jako řešíme kolikrát, že na ten termín, co tam prostě jedou, tak už ty ubytování jako nejsou. Ani ty lidi to často nechávají na poslední chvíli a chtějí a chtějí něco prostě za 2 týdny, že tam přijedou. Že tam přijedou za 2 týdny a teďka chtějí jako něco vybírat, ale ono prostě není. Tam máš jako těch možností fakt strašně maličko a jsou strašně předrážený, takže to je jako trošku prekérka. A to řešit trošku víc dopředu. Ale dá se něco najít, zase jako ne. Lucka nás právě zachránila během naší teď už předloňský cesty, když jsme právě Vánoce trávili na Lanzarote, tak nás nechala několik dní spát u sebe a zachránila naše děti a naší rodinnou pohodu. Jste něco našla? No právě, že už tam jako, a i letos jsem se dívala do Bookingu, když jsme byli letos nebo loni na Tenerife, tak se dívala schválně, jestli ta situace je stejná a je, no. Že prostě 4 dny začíná to na nějakých 40 000 za rodinu. No. Takže
A já bych teda přešla k tvému projektu Lanza Life, kdy začal ten nápad v tobě jako, kdy bylo zase toto semínko toho nápadu a asi ve chvíli, kdy jsi začala objevovat ty krásy toho ostrova, nebo jak to vlastně k tobě přišlo, tenhle ten nápad? No, asi jo, asi jak říkáš, no, když jsem to začala objevovat. Když já jsem jakoby získala ten pocit, že se mi to tam prostě strašně líbí, je to jako super a chci to jako ukazovat, protože jak já jsem si fakt říkala, jako wow, ty na to vůbec na první pohled nevypadá, ale to je to prostě jako úplně úžasný. Tak jsem začala tak jako sdílet na Instagramu a teď mi ty lidi jako psali, jo, jako kde přesně tohle místo, nebo já nevím, jako tam byla výstupný a potom jako třeba chcem tam jet a co tohle, a prostě se mě ptali na spoustu věcí kolem Lanzarota. A mě to bavilo se s nimi psát, já jsem měla radost, že jako sdílení nějaký lásky. Jako hrozně mě to naplnilo, tak jako hezký. No a pak když jsem se jako přistihla, že se tomu věnuju, tak třeba 2 hodiny každý den, že si prostě píšu s lidma. A to já jsem pak i začala dělat, že vyloženě jsem si otevřela třeba skupinu na Facebooku a jako nějaký, nevím, Češi na Kanárech, něco takového. A teď jsem koukala, jestli se někdo ptá jako na Lanzarote, když někdo jsem ptala na Lanzarote, tak to jsem dělala úplně radost, já můžu poradit. Prostě jako, tak jsem takhle jako psala s těma lidma hodně. No a pak jsem si jako říkala, tak co z toho jako, co z toho nějak jako teda něco vymyslet, jo, protože já jsem vždycky chtěla nějak jako podnikat, mít něco svýho. A já jsem prostě jako, moje žena byla podnikatelská, já jsem se teda dělala věc jedním za druhou, já jsem věděla, že chci něco dělat sama, potom se mě vyhodili z té školy. To byl vlastně bod, kdy já jsem si řekla, tak jako určitě nebudu už na někom takhle závislá, jako určitě nepůjdu někam studovat, to je jedna věc, ale ani nechci mít jako zaměstnavatel, aby se mohlo stát, že mě někdo prostě lusknutím prstů vyhodí, protože tak to bylo s tou školou. To nebylo jako, že by mě nějak vyhodil, že bych byla nějaká, já nevím, jo, že bych nic nedělala, byla úplně totálně vypatlaná, ale já jsem tam měla jako hlavně problém s jednou paní učitelkou. A já jsem všechno splnila, všechno jsem měla, paprášku jsem měla za jedna, prostě byla jednou z výtvarky jsem všechno měla za jedna, z angličtiny testy jsem všechny udělala na první pokus, no a potom ona mi řekla už jako předtím, ta paní, že až budu dělat státnice, takže mě vyhodí od ústí. No a tak jsem dělala... A to bylo z angličtiny. No tak jsem šla dělat poprvé státnice a ona tam byla a řekla mi, že jako pohodě, ale že prostě nemluvím dost. Řekla jako na úrovni, že mluvím jednoduše a že jako na studenta vysoké školy bych měla mluvit líp, takže mě prostě vyhodí. No tak já jsem se to snažila jako řešit, přišlo mi to strašně nefér. Na ten druhý pokus jsem tam jako přišla teda normálně, že prostě snad už nebude dělat problémy. Tak to bylo to samý. No a na třetí, to jsem tam už chtěla mít jako nějaký prostě nějaký ředitele a nebo tak, jako někdo dohlíd, protože jsem si říkala, to je někoho možný. No ale nakonec to stejně nějak jako úplně nedopadlo, takže zase to prostě byla tragédie a vyhodili mě. Takže já jsem z toho získala jako pocit, že tak asi ne. Nevím samozřejmě, jak to bylo, třeba jsem byla fakt jako špatná, mělo to tak... Ale učila si ve Španělsku. Ale tohle byl nějaký můj jako prostě pocit z toho, že jsem to takhle jako vyvrbila. No a právě jsem tím získala takovou tu fakt jako motivaci, takhle to mít prostě v životě už nechci a nebudu. Takže já jsem si přemýšlela jako nad tím, v čem teda podnikat, jo, takže jsem dělala různý věci. Já jsem nejdřív jako dělala šperky, protože mě bavily takový ty jako hezký věcičky, co to vařit a tak. Tak jsem dělala šperky, to jsem dělala už jako ještě od malička, ale snažila jsem to pak nějak jako víc rozjet, ale úplně to nebylo takový to jako do toho jsem začala psát teda ten blog o cestování, což jako taky mě jako na jednu stranu bavilo, ale nebylo to ono. A prostě takovýhle jako drobnosti, furt jsem vždycky měla nějaký nápad, ale zároveň to bylo jenom, že se to týkalo nějaký jedné oblasti, co mě baví jako strašně moc věcí a vždycky jsem se zaměřila jenom jako na jednu a pak jsem jako chtěla dělat jinou a nějak se to jako netruplovalo a to jako nefungovalo. No a teďka, právě jak jsem začala tam psát těm lidem a teď jsem přemýšlela cestu, tak si říkám, tak počkat. To je jako docela dobrý nápad. Já bych prostě mohla založit si nějakou jako cestovku nebo něco, kde budu lidem prostě takhle nějak jako pomáhat sem jezdit, jako zájem o to asi mají evidentně. A já tam vlastně můžu jako všechno, co mě baví, propojit. Mě bavilo fotit, takže já můžu jako fotky, že jo, předávat, fotit videa, dělat mě baví mě jako být kreativní, jako vymýšlet věci, baví mě dělat jako design, grafiku, baví mě komunikovat s lidma, jo, a
teď se mi to prostě tak jako všechno propojilo a cestování, že velká vášeň najednou, takže to si říkám jako všechno se to tady jako spojilo a to bylo úplně jako skvělý pro mě, jako co bych mohla dělat, tak já prostě jdu do toho a budu v tom pokračovat zatím, budu sbírat zkušenosti, jako využiju to, že tam jsem a až přijedeme pak do Česka, tak já si prostě založím nějakou cestovku, nevím vůbec, jak to udělám, že nevím vůbec nic o cestovním ruchu, ale nějak to prostě se naučím a nějak to bude. Takže takhle vznikl ten nápad. Co teďka můžeš nabídnout lidem, kteří chtějí vyrazit na Lanzarote? No teďka zatím, já jsem teďka v podstatě jakoby začala konečně. My jsme sice doma od léta, takže je to nějakých přes půl roku. Ale mě strašně trvalo zjistit, co a jak, jako kolem toho. To bylo taky jako šílený něco. Tím, jak jsem o tom nic nevěděla, takže já jsem vlastně zjišťovala, jestli založit cestovní kancelář nebo cestovní agenturu. Potom jsem jako teda si něco vybrala, zjišťovala jak na to a teďka jsem začala. Takže jsem musela jako dát nějak fakt jako dokupy ten můj plán, co a jak přesně bude fungovat, nebo jak bych to mohla dělat, aby to nějak jako dávalo smysl. Teďka web jsem musela vytvořit, já jsem teda jako oslovila dobař a mi s tím pomoct, protože jsem to nechtěla tvořit sama, mě to nebaví, to je jako technický věc. Takže jsem si to navrhovala, on to dělal, ale musela jsem prostě to nějak jako fakt přijít s tím. Já jsem neměla žádnou jako předlohu, prostě pro mě to bylo těžké. Já jsem neměla, že bych si řekla jako, jo, tak tady je člověk, co dělá tady to, akorát jinde, tak to prostě udělám podle něj. Tak mě tam vždycky, já jsem si takhle pár lidí našla a jsem se s nimi jako o tom třeba bavila, ale vždycky mi tam jako něco nesledlo, takže já jsem si ten projekt dělala přesně podle sebe. A tak mi prostě dalo fakt dokupy to jako nějak poskládat. No a teďka jsem konečně teda nedávno spustila web a mám tam zatím 2 věci, co nabízím. Jedna jsou cesty na míru, kde já prostě těm lidem udělám takový balíček, je to v podstatě jako kdyby si koupili zájezd, akorát není to prostě jako zájezd, to je to takový. Ty můžeš jim s cestou. Přesně tak, no. Jako já pro ně, já jim se řídím všechno, ale je to ve finále lepší proti zájezdu i v tom, že oni si jako všechno řeknou, jak chtějí, že já se s nima spojím a my si řekneme, jako jo, tak kdy chcete letět, nevím, jak chcete, aby vypadalo ubytování a já jim všechno naplánuju, já jim pomůžu ty letenky se nadkoupit, to ubytování ty zemí, pak jim jako doporučím výlety, uděláme spolu, třeba někdo chce jako vyloženě udělat program den pod dní, někdo chce jako doporučit místa, tak to se mnou jako pobavíme, jako co komu prostě vyhovuje, takový fakt jako extrémně individuální, no. Pak někdo si třeba pomoci s půjčením auta nebo koupit ty stupenky, že třeba když jsou lidi, co neumí ani anglicky, tak pro ně je to prostě jako takový help, tady to zařizovat. Takže prostě všechno možný. Takhle, co si jako člověk představí, že musí řešit kolem dovolenou, tak tomu prostě udělám, co jde. A no to je ono, no. A do toho jsem pro ně jako k dispozici, když něco potřebuju, nebo třeba jako zavolat taxíka, jo, někdo zavolá, hele, já jsem tady potřebuji taxi, říkám, no, tak jo, tak já zavolám. Takže to byla fakt jako různý věci, no. A k tomu ještě to je další věc, co tam nabízíme, tak jsem napsala průvodce a toho dávám jako k té cestě na míru. A čem ten průvodce je? To je teda e-book zatím, jsem to takhle vybrala, že to bude lepší forma a je to teda o Lanzarote samozřejmě. Je tam přes 70 různých typů na výlety, to jsme prostě nazbírali, jsme tam byli a pak tam jsou různý jako informace o ostrově, prostě takové praktické věci, třeba se týče, nevím, dopravy a nevím, jako třeba ani nemocnic, takový jako co by mohli lidem hodit. Je tam prostě všechno, co mě napadlo, jo, o přírodě, po zvířátka a tak, jako všechno možný. Je tam i itinerář, vyloženě na 6 dní sestavený, když by někdo jako chtěl nějakou toho věc takhle, no, jako objev. Takže je to takový jako prostě průvodce, je to nějaká jako knížka, co když si někdo koupí a chce na Lanzarote, tak tam najde jako za mě jako všechno, co potřebuje. Takže vlastně i člověk, který by nevyužil tvoje služby, té pomoci té dovolený na míru, tak vlastně, když pojedu na Lanzarote, koupím si průvodce a budu vědět prostě, co tam během toho týdne dělat. Spousta lidí to tak dělá, že cestují sami, nebo prostě jako pomoc, že ti to umějí, tak to by to chtěli. A nebo třeba nemusíš využívat ty fakultativní výlety, co nabízí cestovky, ale prostě si to zařídit. No, jsou to buď lidi, co si jako tu dovolenou zařizují na vlastní pěst, ale i lidi jako z cestovek, co jsou. Že přesně jak říkáš, no, chtějí, jako sice jsou v tom hotelu, ale chtějí někam jezdit na výlety, tak prostě koupí. A nemusí vlastně platit
tomu hotelu No za právě, oni tím jako zprostředkování hrozně toho. ušetřej. Mhm, Není zase tak drahý, já jsem nabila 290 korun. mhm, Jsem mhm, jako přemýšlela víc, protože jsem na to koukala, tak jako spousta těch průvodců takhle nabízí za víc. A já jsem si říkala jako, ne, tak já chci, aby prostě to bylo pro co nejvíc lidí, aby to jako dostupný, aby nemuseli přemýšlet nad tím, jestli to fakt jako musí využít. dávat. Mhm, No. A mám tam i možnost jako stáhnout si prvních 20 stránek zdarma, aby se prostě jako koukli, aby Jasně, jako to pro ně. vyhovuje mi to, nevyhovuje mi. Mhm, Takže takhle to mám, no. A je tam jako spousta, já tam fakt komentuju jako nějaký osobní zkušenosti. To bylo jako fakt jako by takový, no jako prostě osobní, no, aby jako bylo vidět, že aby tam byla nějaká ta zkušenost, co se může třeba hodit oproti tomu, než když si to lidi prostě jen tak jako vygooglej. Jasně. Nebo teďka jsem viděla, že se navrhují i itineráře skrz jako ChatGPT, že ti navrhne, tak... Ale mimochodem to je jako fakt vtipná věc, jo, oni to všichni vychvalují a mně to přijde dobrý, je to jako super, ale člověk se na to musí dát jako pozor, protože já třeba pak schválně, já jsem to psala sama, jo, já jsem to jako nenechala ten itinerář vygenerovat, ale schválně jsem pak jako na to byla zvědavá a říkám si, hele, tak jako schválně, tak to dejme itinerář na Lanzarote, schválně co tam napíše. No a teď tam byla jako jedna věc a říkám si, já to neznám, to je to, kde to je a bylo mi to jako divný, ne, tak jsem si to hledala a to bylo na vedlejším ostrově, tak mu píšu, hele, tady to tam jako úplně nepatří, a jo, děkuji za úplně. Takže to jako dělá i chyby, no. Jo, já jsem taky na to narazila, taky jsem dělala nějaký itinerář jako ve Vratislavi v Polsku a byly tam věci, které tam vůbec vlastně jako nejsou, že aby si lidi na to dali jako pozor, že vlastně ne vždycky ta umělá inteligence ti dá jako úplně relevantní informace, že zároveň si myslím, že je skvělý, že ty máš tu roční zkušenost, že si navštívila ty místa, když to prostě určitě je na internetu nebo tak spousta jako typů od lidí, co tam byli týden, 14 dní a nemají to prostě tak prochozený, tak si myslím, že ty můžeš nabídnout i to, jak si říká, 70 typů nebo 70 plus typů. Neumím si představit, kam všude ty lidi zavedeš, ale jakože je skvělý, že vlastně představíš i to, co není úplně jako mainstream. Jo, fakt my jsme tam objevili takový místa, co bychom prostě ani náhodou jako neobjevili, že by to třeba doporučila kolegyně v práci, jo, to tam, že je celý život a jako, jako jo, tak tady to vlastně. Nebo jak třeba děláme ten geocaching, že tak nás taky někdy někam zavedla, nebo jsme prostě jenom jako jeli, někde jsme přibrstili, něco jsme jako objevili, takže fakt nějaký ty místa jsou takhle jako a i ty turistický, tak jako nějaký jsme navštívili třeba fakt jako opakovaně, nebo jsme tam strávili fakt jako hodně času, takže jako i s těma máme to byli třeba. Co jsme navštívili opakovaně? Tak třeba jak je tam je jeskyně Cueva de los Verdes, no a tam jsem byla já 3krát. A bylo hrozně zajímavý, protože to chce vždycky každý vidět. To jsou lávový tunely, prostě co paní dělala láva, když tekla, a tak je to zajímavý, že člověka to zajímá. Takže jsme tam chodili takhle právě s pár návštěvama, že jsem je tam vzala. A bylo hrozně zajímavý, že jsem to po každý vnímala úplně jinak. A to mi jako přišlo fakt prostě takový zajímavý, že když jsme tam třeba byli poprvé, tak to je takový, že člověk kouká, jo? Člověk prostě jako kouká, že jako jo, tak tady to vypadá takhle, jo? A za stolik jako nějak jako extrémně to jako nevnímá, nějak jako do hloubky, spíš to jako pozoruje. Pak když jsme tam byli podruhý, tak to už bylo takový, jako jo, tak tady už to znám, tak na co se zaměřím teď. A teď koukáš na to, co si jako potřeba si nevšimla. A pak když jsme tam byli po třetí, tak to už bylo takový, že jako, že jsem už tolik ani jako nekoukala a spíš jsem jako vnímala tu atmosféru a najednou mi došlo třeba jako, že tady je to fakt jako hustý, tady jsi prostě jako obklopená tím tunelem. Prostě všude jsou jako stvrdý ta jako láva, jo, a teď to prostě nějak jako působí a najednou prostě to pro mě jako fakt úplně vstávání, jak je to pěkný, naše ty místa víckrát. Takže vlastně poprvé to bylo, jak jsme se bavili o tom seznamu, že si prostě odškrtla, byla jsem tady, je to krásný a zase voda. Jo. Takže vlastně díky tomuhle tomu to místo vnímáš úplně jinak a já třeba taky ráda se vracím na nějaký původní místa. Úplně často se nám to nedaří, ale jako když se někam vracím, tak ano, prostě člověk k tomu má i jako jiný vztah k tomu místu. A mě to nikdy nenapadlo, jak jsme dřív cestovali, tak ani nějak jsme jako neměli touhu se vracet na stejný místa. A třeba párkrát se nás jako někdo zeptal, ty tam to vypadá hezky, nepojede tam ještě někdy a já jsem jako
říká jako ne, co jsme tam dělali, když jsme tam byli, když jsme to viděli, jako rozumím. viděli, prostě, Jo. prostě vidíme, a on mě vždycky vidí. A jako ani mě to nenapadlo, že bych jako chtěla někam znova, no. Ale přitom teďka jako, teď už to vidím jinak, no. Řekneš mi, co dal ten rok dětem? Nebo i rodině vaší? No tak naší rodině strašně moc, jako celkový, protože já vlastně tím, jak jsem teda začala, že jsem tam pracovala od rána do noci, tak mě to nevyhovovalo. Za první mě nebavila ta ranní práce, což byly ty reklamy, to nedávalo mi to žádný smysl, bylo to prostě, byl to oprus. Jsem říkala, že už vezmu svůj čas a spláchnu do záchoda a dostaneš za to peníze, ano. To jsem nechtěla. Jako jedna věc bylo, že mě to nebavilo a druhá, že jsem jako chtěla být fakt jako s těma dětma, že mi to vadilo, že s nima nejsem. No tak potom nakonec se nám podařilo, že Martin si domluvil nakonec v práci, že ho tam fakt jako vzali na ten home office, ač to vypadalo jako, že to v žádném případě nepůjde, tak nakonec to šlo. Kdy to bylo? Kdy? To bylo od toho nového roku, vlastně, jak se to celkově přehouplo, tak i v tomhle smyslu. A on si to domluvil teda, takže on tam dělal na poloviční úvazek a já jsem na poloviční úvazek pracovala tam, takže my jsme měli pak nádhernou rovnováhu. Já jsem teda ještě k tomu měla tam jeden přivídělek, to jsem jako nezmínila, to se mi povedlo až tam na místě, že já jsem se tam, takhle, nám chybělo pár peněz, i když jsem měla ty obě práce, nebo i když by pak jako Martin měl tu práci, tak nám tam jako chybělo něco, protože tam mají práce v jazykovce, já jsem sice počítala s tím, že za hodinu budu mít něco a že to takhle jako bude fungovat, ale realita byla taková, že když byly prázdniny, tak jsem nic nedostala, když jsem byla nemocná, tak jsem nic nedostala, nějaký měsíc byl kratší a ve finále já jsem jako místo toho, jsem prostě plánovala, měla třeba 80% v průměru. A to bylo jako trochu blbý, protože my jsme tam fakt jeli jako na korunu. A na euro. No, a na euro. A nám to chybělo. Takže já jsem se tam jako hledala ještě přivídělek. A bavila jsem se tam, jak jsem se tam potkala, prostě s nějakou Slovenkou, jako v tom městečku, nevím, ještě jsme se potkali na pláži, že jako jsme se zakecali, ona měla děti a já hnedka, já jsem takový jako typ na děti, jo, jako, že mě mají rádi. A já jsem si tam s nimi jako začala stavit nějak hrabě a něco a oni se mě obdívali a jsme se bavili, že jako učím angličtinu a ona mi pak psala večer na Messengeru, jestli jako nechci jejich holky učit angličtinu, že mi tam jako taky bydlají a že by to jako bylo fajn. Tak říkám jako, tak asi jo, tak, tak by to asi šlo. Takže já jsem pak chodila ještě každý den 2 hodiny k ním a prostě jsem se tam hrála s holčičkama a mluvila jsem anglicky a to nám jako doplnilo ten příjem. Takže mi pak v tom jako v té ideální situaci po tom novém roce, tak Martin prostě trafoval dopoledne, pak jsme si spolu dali oběd, pak já jsem šla na 2 hodinky k holčičkám a pak jsem šla do práce jako do jazykovky. A tohle byl tak úplně jako krásný balans, že prostě my jsme oba měli zároveň jako tu rodinu, zároveň i jako by něco jiného, že člověk jako se nezblázní z toho, že jako jenom tak to tak jako krásně fungovalo a to jsme takhle měli od pondělí do čtvrtka a v pátek už pracoval jenom Martin ráno, takže my jsme pak měli jako půlku pátku a sobotu neděli, že my jsme ten čas trávili spolu, ale fakt jako hezky. Tady v Česku je to takový, že jako taky ho trávíme spolu, ale je to takový úplně jiný, no, je to, že většinou děláme něco, řešíme něco kolem toho domu, jo, máme dům a mně to přišlo skvělý, ale ve finále je to taková jakoby zátěž, hrozná, člověk furt něco jako dělá, jo. A znamená furt něco, jako furt. A jako jeho práce je jakoby hezká, je jako super něco dělat, o tom, že někomu se nic dělat, ale tím, že jsme prostě byli tam a ty víkendy trávili, takže jsme fakt jenom jako objevovali ten ostrov a jsme jako jenom jako cestovali, tak to bylo hrozně hezký a fakt jsme spolu strávili krásný čas. Myslím, že nás to jako strašně dobilo. Martin, ten tam vlastně začal jako cvičit a zajímat se o zdravou stravu a tak a ten přijel, ten zhuknul, ten přijel jak nový člověk, ten nikdo jako nemohl poslat. Takže jo, mě to jako taky, mě to strašně moc, ježišmarja, no mě to úplně jako by změnilo svým způsobem. Dodalo mi to jako ještě takový ten pocit, že je fakt jako všechno možné, jako že když jsem zvládla tohle, tak už jako zvládnu úplně všechno. No v tom příběhu je hrozně krásně vidět, jak ty věci jako na začátku se zdají jako v úvozovkách nemožný a jak prostě postupně jde čas, tak najednou prostě přichází k tobě a plní se tak, jak si asi chceš nebo potřebuješ, je to krásný pozdě. No. Já třeba strašně mám ráda takový jako mimoto nebo takovou hlášku. Vesmír tě vždycky podrží.
A když jsem to začala nějak jako tady, tak když jsem k tomu přišla, jako k té hlášce, vesmír tě vždycky podrží, tak to už je dlouho zpátky. Já jsem si něčím jako říkala, no, tak možná na tom něco bude, že vlastně ve finále jako, nevím, vždycky tak nějak jako všechno jako vyšlo, že jo, jako ve finále, že sice se to nejdřív zdá třeba blbý, ale tak nějak jako asi na tom něco bude. Dělala teďka za to jako dobu, já jsem se potom tak jako přesvědčila, já jsem jako v úplném klídku, já se vůbec ničeho nebojím, já prostě vím, že mě fakt podrží, já nevím, ale jako děje se to. Ať se zdá jako ta situace jako třeba blbá nebo nereálná. Nebo náročná. Tak pokud člověk jako tomu věří, že to prostě nějak dopadne a nemusí jako vůbec vidět jak, ale věří prostě, že to nějak jako ten vesmír tě podrží a tak to prostě je, tak to prostě funguje, tak zjistím jako, že je strašně krásně, no je pravda. Zeptám se, jaký máš plány? A plány, který můžeš třeba říct? No, tak plány. Kromě klidného a pohodového porodu. No, teďka jsem těhotná, takže je to takový, že chci hlavně tady tu věc nějak jako dotáhnout. A do toho chci pokračovat samozřejmě s tím projektem a nějak ho dál posilovat. Jako mám vymyšlených spoustu věcí, co to chci rozšiřovat. A to asi nebudu úplně to nebudu rozmazávat, protože já bych si pak měla pocit, že to musím jako udělat. Mám prostě spoustu věcí v tom projektu, co chci jako posunout dál, co chci rozšiřovat. A ukazovat více lidem krásu Lanzarote. Takže to chci určitě plán tom pokračovat a zlepšovat. No a pak, až bude miminka, tak se uvidí, no, jak to jako dopadne. Jako určitě jsme na Lanzarote byli naposled. Určitě se tam budeme vracet, i teď jsme tam byli jako na dovolené. Zeptám se možná ještě, jaká byla ta cesta teďka? Teďka, jak jsme tam byli jaký měla pro tebe jako smysl, nebo? Tak já jsem tam měla jako s tím účelem, že si to chci prostě jenom jako připomenout. Tak nějak si jako srovnat, co chci, jak to vnímám, protože pro mě byl ten příjezd strašně těžký, když jsme se vrátili z toho Lanzarota, já jsem strašně nechtěla odjet. Ale my jsme byli v takové situaci, že jako finančně už jsme to moc jako nedávali a nemohli jsme se nějak jako zadlužit a žít prostě. Takže jsme tady to musím nějak jako vyřešit a do toho jsme chtěli miminko, jo, a prostě i jako z rodinných důvodů, tak se to tak jako poskládalo, jsme prostě jakoby, věděla jsem, že musím odjet. Aby se mohla vrátit. No, jakoby jo. Zároveň to bylo prostě úplně strašně jako těžký, jo. A když jsme přijeli takhle, já jsem už měla takový očekávání, že až přijedeme do Česka, takže najednou budu v tom mém domečku a že to bude zase jako dobrý, jo, že prostě uvidím jako jo, tak tady mám ten domeček, je to krásný. Nevím, že my jsme přijeli a to jako vůbec jsme nastalo takový to jako ježiš, ten barák. Zase prostě to roztrácel. Je to hezký, ale radši bych byla prostě jinde. Bylo to těžký. Bylo to fakt těžký a hrozně jsem chtěla zpátky. Ale pak přišlo to těhotenství a mě to dalo takový ten pocit, že jsem tam, kde teďka mám být, že prostě takhle to teď prostě má být. Tak jsem tady. Prostě pak se uvidí. No a teď, když jsme tam jeli znova, tak jsem tam právě chtěla si tak nějak jako připomenout si to, jestli třeba se mi nějak neposunulo to vnímání, že třeba to Lanzarote vnímám jako líp, než jaký skutečně je, jako tím, že jsem si brusila tohle, jestli to teď mám nějaký jako přikrášlení, to jsem si chtěla jako potvrdit, jaký to tam je. A chtěla jsem prostě jakoby i zazpomínat, jako vrátit se tam, lákalo mě to. A jsem chtěla jako kvůli tomu projektu, tak jako udělat si tam nějaký jako videa, fotky a takhle, objevit ještě pár míst, kde jsme prostě nebyli, co mi pak jako třeba nějaký lidi psali, že tam byli, anebo jako jo, prostě takhle. Tak jsem tam jako chtěla. Tak jsme tam jeli a no, když jsme tam přijeli, tak já jsem strašně brečela. Když jsme přiletěli asi nějak jako o půlnoci, to bylo pozdě. A už jak jsme přistávali, já jsem to viděla z vejšky, ty světýlka, tak jenom je tamhle ten maják a teď jsem úplně jako se z toho začínala sesypávat a vylezli jsme z letadla a já jsem brečela jednou. Opět jsem jako nemohla přestat, to bylo jako hodně silný. Mě úplně problikávaly najednou všechny vzpomínky prostě v hlavě, to bylo náročný. No, pak jsme přišli na ubytování, tam jsem se vyspala. A ten další den už to bylo jako úplně normální. A byla jsi doma?
byla jsem prostě doma, no. Mhm. Nebylo to vůbec, jako kdyby byla někde na dovolený, ale najednou jsem prostě byla doma, já jsem nešla pracovat, já jsem šla prostě na to místečko, pomáčet se tam něco dělat a teďka hned my jsme vlastně první den vyšli ven a potkali jsme kámoše, prostě co tam bydlí, jo, pak na pláži jsem hned potkala kolegyni, jo, a prostě já jsem si připadala jako doma, no a pak hrozně hezký a úplně normálně, ale víš, už jsem to jako nevnímala nějak jako intenzivně, jako že wow, jsem tady nebo něco, ale prostě najednou to byla zase jako normálka, bylo to hrozně hezký, no. Ale pak už mě ani nemrzelo, když jsme odjížděli, já jsem odjížděla s takovým klidem, že jako tak je to, jak to má být a je to tak. Skvělý. Já bych se zeptala na tvoje tipy, když by někdo chtěl udělat takový velký krok, jako jsi udělala ty s rodinou. Když by někdo se chtěl vydat, zkusit žít v zahraničí, ať je to kdekoliv po světě, tak co bys doporučila? No určitě, ať se toho jako nebojí. A ať se nenechají zastrašit nějakýma jako řečima jiných lidí, protože mě jako 90% lidí mi říkala, jsem se zbláznila, jako fakt jako totálně. Rodina byla hodně proti, což mě mrzelo. To bylo hodně těžký, ale člověk musí být v tomhle takovej jako tvrdý, no. Si jako srovnat si v hlavě, co fakt chce. A prostě se do toho pustit, když chce, no. Když je to těžký. Já jsem to obračila jako strašně, ty rodiče, že jako nechtěli, abych tam jela, tak to jako mě mrzelo úplně jako šíleně. No a potom jako vytrvat, no rozhodnout se a vytrvat, protože asi jako každá větší věc, protože se člověk nějak rozhodne, tak po čase začne být jako oprus. A jako tady to jako extra, když máš nejdřív tu vidinu, že budeš teda jako jo, nevím, prostě skvělý. A teď najednou ta realita, že prostě 5 měsíců hledáš práci, jo, a tady to asi pak byrokraticky nějaký jako hezký. A ve finále, když tam pak přijedeš, tak to není jako hezký. Takže je to prostě jako náročný, ale když to člověk vydrží, tak jako to hezký přijde, no. Zase se mi tam vrací ten tvůj vesmír. No. Proč se mají lidi vydat na Lanzarote? Proč se mají vydat? Já si myslím, že jako spoustu si toho řekla, ale jestli bys to takhle jako zakončila a shrnula. No, protože to tam prostě hezký, no. Je to tam fajn. A jsme tady my, kterým se všem jako rádi pomůžu. A je to jiný, je to prostě jiný. Je to úplně jiný zážitek. A ono je to ale tak, je to jako s každým místem, ono se jako nedá říct, jako jděte všichni na Lanzarote, protože tam je to nejlepší, to jako určitě není, jo, tak každému se líbí něco jiného, ale podle mě to ani není tak, že nějaký místo je jako lepší nebo hezčí, že jo, prostě každý místo má něco svoje. A pokud jako někoho Lanzarote zaujme něčím, tak pak by se tam měl podívat, protože to tam prostě jako bude asi takový nějaký, nevím, z jakého důvodu to toho člověka zaujalo, tak by prostě se tam měl podívat. Aby se přesvědčil o tom, jestli to bylo ono. Já moc krát děkuji, že jsi přišla. Moc děkuju. Já taky moc děkuju a určitě se kludce podívejte na její webové stránky a na Instagram a na Facebook. Tak děkuju. Taky děkuju. Ahoj.